média pod značkou Audiotéka uvádí audioknihu Síla pozitivního jednání. Napsal Napoleon Hill. Čte David Viktora. Věnováno všem čtenářům a přispěvatelům elektronického týdeníku Napoleon Hill Yesterday and Today. Předmluva Napoleon Hill je s W. Clementem Stonem spoluautorem úspěšné knihy ve které se jako první zásada vedoucí k úspěchu objevuje udělej to hned a využij sílu pozitivního jednání. Bereme-li v úvahu toto stanovisko a všeobecnou zásadu, ti z nás, kteří se touto radou řídí, dosahují lepších výsledků, zakoušejí méně stresu, v životě tolikrát nelitují, mají větší sebekázeň a jsou vytrvalejší. Všechny tyto kvality přispívají k tomu, že náš jedinečný svět se pro nás stává lepším místem, kde žijeme prostě tak, že jednáme hned teď. Když uvažujete o problémech, které zůstávají nevyřízené, zdá se, že ve vesmíru existuje zpětný proces, který způsobí, že se tyto věci obrátí, zašmodrchají se a stanou se těžko řešitelnými. Pokud tyto položky na našem seznamu zapomenutých nedodělávek zůstanou odkázány sami na sebe, začnou žít svým vlastním životem. Číhají na nás v přeplněném sklepě, předspaných komorách, narvaných chladničkách a uložených šatech plných plísně. Jen kdybychom se jim věnovali zavčas, nestihli by se proti nám spiknout a neničili nám život s matkem. Pokud člověk udělá všechno hned, může se vyhnout všemu tomuto přeplnění a vzdoru, které se nám materializují přímo před očima. Jestliže začneme pozitivně jednat před tím, než nám někdo řekne, že to musíme udělat, uplatňujeme svou nezávislost, posilujeme si sebekázeň, snižujeme úroveň stresu, vylepšujeme si vytrvalost a spojujeme se se zákonem přitažlivosti. Jestliže nejednáme hned, objevují se naprosto opačné výsledky, které nás nakonec udolají. Dobré návyky přinášejí dobré výsledky. A jestliže své jednání po nějakou dobu opakujeme, stává se z něj návyk. Tento návyk se v našem životním stylu pevně ukotví a dost brzy se staneme vzorem takového chování. Začneme věci řešit. Neodkládáme je. Jestliže se rozhodnete pozitivně jednat hned teď, získáte z toho okamžitý prospěch. Jak budete procházet následujícími kapitolami, nařídíte své podvědomé mysli, že jste člověk orientující se na činy a nepřijímáte žádné výmluvy. Jednáte, tím spustíte reciproční akci a dostáváte. Protože to je přirozeně se odehrávající cyklus. Síla činu spolu s rozhodností dosáhnout výsledku je mocný proces, který se nedá překonat. Tím, že pozitivně nastavíte svou mysl a ujmete se osobní iniciativy, rozhodnete o své budoucnosti. Provedete jednu akci po druhé. Začněte hned. Neodkládejte svou odměnu. Pusťte se do síly pozitivního jednání a získejte tak v životě poklady, které si zasluhujete. Čtěte jednu kapitolu týdně a jednejte poté podle toho, co sděluje. Tím se za velmi krátkou dobu stanete člověkem známým v místním měřítku jako někdo, kdo se pustí do díla a spěje kupředu. Jestliže uděláte něco trochu navíc, budou vás znát na národní úrovni jako někoho, na koho se lze spoléhat, když se má něco zvládnout. A nakonec, jestliže při daném zadání vynaložíte ještě větší úsilí, uděláte jenom o trošku víc než minule, budou vás znát na mezinárodní úrovni jako osobu, která jedná a tvoří. Projdete-li tímto procesem, začnete si sami psát scénář svého života, budete se zdokonalovat a vytvářet svůj úspěch. Pokud nebudete sílu pozitivního jednání používat, obětujete tím veškeré dobro, které vám život může nabídnout. Vždy se snažte o to nejlepší. Judy Williamsonová První kapitola. Na co myslíte, to si přivoláváte. Lidé, kteří prožili nějakou tragédii, potřebují vědět, že je někdo miluje a že někomu na nich záleží. Potřebují cítit, že se na ně nezapomnělo a nebyli ponecháni bez pomoci. Udělat pro tyto lidi nějakou maličkost nevyžaduje ani hodně úsilí nebo času a zpravidla ani peněz, ale pro ty, kterým tuto laskavost projevíte, to bude mít velký význam. Elizer Alperstein Jak se uvádí v předmluvě, jestliže si každý týden přečtete jednu kapitolu této knihy, povšimnete si, že každý měsíc v ní podávám jednoznačný návrh, jak si máme udržovat pozitivní mentální postoj, který kombinujeme s vyjádřením vděčnosti. Jedním z mých nejoblíbenějších návrhů je to, co nazývám modlitbou vděčnosti Napolíjena Hila. Jednoduše v stojí. O Bože, nežádám o další požehnání, ale o větší moudrost, se kterou mohu lépe využít to požehnání, které si mi dal při narození. Privilegium, jak mám ovládat a vést svou mysl k dosažení cíle podle vlastní volby. Místo toho, aby se v této modlitbě žádalo o více peněz, více času nebo více majetku, žádá se v ní o větší moudrost, abychom oceňovali to, co už máme a těšili se z toho. Jestliže budeme o této myšlence chvilku uvažovat, začneme chápat, že všude kolem nás je hojnost a že nepotřebujeme vyhledávat nic dalšího, pokud jsme ani nevyužili, ani zdaleka nevyčerpali to, co už vlastníme. Věci, které se ve skutečnosti za peníze nedají koupit, jako je zdravá rodina, smysluplné zaměstnání, dlouhý věk, moudrost a celoživotní přátelství, jsou věci, jich si ve svém každodenním životě musíme vážit a za které musíme být vděční. Budeme-li tuto modlitbu často odříkávat, budeme informovat svou podvědomou mysl, že už žijeme v hojnosti, ne v nedostatku. Protože myšlenky fungují jako magnet a přitahují to, na co myslíme. Tyto pozitivní myšlenky vděčnosti nám právě to přinesou do života ještě ve větší míře. Z pravidla najdeme to, co hledáme. A když začneme věnovat pozornost věcem, za které jsme v životě vděční, dostane se nám jich více. Na co myslíte, to si přivoláváte. Pozitivní myšlenky vděčnosti spolu s afirmací modlitby nám do života přinášejí více okolností, kterým dáváme přednost. Modlitba doktora Hilla nepatří žádné určité církvi. Je přímá, jde rovnou k věci. Tato modlitba nás může dovést k lepšímu životu, ale aby nám tato rada přinesla prospěch, potřebujeme začít jednat podle vlastní volby. Jak se naučíte žádat zdroj mimo sebe o poskytnutí směru, zázračně najdete odpovědi tam, kde vás ani nenapadlo hledat v talentech, kterými jste byli obdarováni při narození. To jsou vaše pravé poklady. Vytáhněte je na světlo opražte, naleštěte a předložte k použití ku prospěchu sebe i ostatních. Autosugestce a zákon přitažlivosti Doktor Napoleon Hill Existuje zákon, který můžeme příhodně nazvat zákonem přitažlivosti. Prostřednictvím tohoto zákona se voda snaží udržet svou hladinu a všechno ve vesmíru, co se řadí k určitému druhu, hledá druh sobě podobný. Nebýt tohoto zákona, který je tak neměnný, jako je gravitační zákon, jenž udržuje planety na jejich náležitých drahách, by se buňky z nich roste dub mohly rozlétnout a promíchat se s buňkami, ze kterých roste topol. Tím by se vytvořil strom, z něhož by byl částečně dub a částečně topol. O takovém jevu ale dosud nikdo nikdy neslyšel. Pokud v tomto zákonu přitažlivosti postoupíme trochu dál, uvidíme, jak funguje mezi muži a ženami. Víme, že úspěšní, bohatí lidé hledají společenské vztahy odpovídající jejich vlastní úrovni zatímco neúspěšní stroskotanci hledají sobě podobné, což se stává stejně přirozeně, jako když voda teče po svahu dolů. Podobné přitahuje podobné, s tím se nedá polemizovat. Jestliže tedy platí, že lidé neustále hledají společnost těch, jejichž ideje a myšlenky jsou v souladu s jejich vlastními, pak je důležité, abyste ovládali a směrovali své myšlenky a ideály tak, aby se vám nakonec v mozku rozvinul přesně takový magnet, který by působil svou přitažlivostí a přiváděl ostatní k vám. Jestliže je pravda, že samotná přítomnost jakékoliv myšlenky ve vaší vědomé mysli má tendenci vás vyburcovat k tělesné aktivitě, která bude odpovídat povaze této myšlenky, Uvědomte si, jak je výhodné pečlivě vybírat myšlenky, jimž dovolíte, abyste se jimi v mysli zabývali. Přečtěte si tyto řádky pečlivě, promyslete si, co sdělují, a tato sdělení přijměte, protože nyní klademe základy vědecké pravdy, která představuje samou základnu, na níž spočívají veškeré hodnotné lidské úspěchy. Začínáme nyní budovat cestu, po které budete vycházet ze změti plné pochyb, odrazování, nejistoty a selhání. Chceme, abyste se seznámili s každým centimetrem této cesty. Nikdo neví, co vlastně myšlenka je, ale každý filozof a každý člověk vědeckých schopností, který se tomuto tématu věnoval, souhlasí s tvrzením, že myšlenka je mocná forma energie řídící aktivity lidského těla. Že každá idea podržená v mysli prodlouženým, soustředěným myšlením na sebe bere trvalou formu a nadále působí na tělesné aktivity podle své podstaty buď vědomně nebo nevědomně. Autosugestce, což není nic víc nebo míň než Idea ukotvená v mysli prostřednictvím myšlení je jediným známým principem, kterým se lidé mohou doslova přetvářet podle jakéhokoliv vzorce, který si zvolí. Druhá kapitola: Důležité atributy osobní iniciativy. Váš výběr četby, studia a účelného použití přečteného materiálu může rozhodnout, Budete-li úspěšní, nebo se jen budete divit, co se to s vámi stalo. Úspěšní lidé nepotřebují žádné aliby, zatímco neúspěšní lidé si hledají výmluvy, proč jsou v životě právě na takovém místě. Rozhodněte se, že budete číst s plnou důvěrou a povzbuďte lidi kolem sebe, aby dělali to též. Don Green Napoleon Hill by dnes nezaujímal první místo na seznamu autorů motivačních knih, pokud by se v kritických okamžicích své kariéry nezachoval iniciativně. Napoleon Hill projevoval svou iniciativu od chvíle, kdy přijal výzvu dokončit psychologii úspěchu Andrewa Carnegieho až po výzvu W. Clementa Stona, aby odložil odchod na odpočinek a dokončil své celoživotní dílo. Kdyby to v prvním či druhém případě nebyl udělal, svazky obsahující jeho výzkum by se neobjevovaly na poličkách nespočetných úspěšných obchodníků minulosti, současnosti i těch, kteří se ještě ani nenarodili. Andrew Carnegie a W. Clement Stone znamenají významné mezníky životních úspěchů doktora Hilla. Oba dva poskytli motivační jiskru, kterou doktor Hill sám rozdmýchal, aby tak doslova vzplál plamen jeho osobního závazku k tématu, kterému se rozhodl zasvětit svůj život. A tímto tématem je věda úspěchu. Tato věda odhaluje principy osobních úspěchů, které se může naučit a zvládnout kdokoliv. Nesmí k tomu ale chybět dvě věci sebekázeň a osobní iniciativa. Doktor Hill ve svém výzkumu zjistil, že úspěch vyžaduje synchronizovaný systém, který zahrnuje vzájemně se ovlivňující principy. Tyto principy se týkají mentálních, sociálních, fyzických, emocionálních, finančních a duchovních aspektů celistvé lidské bytosti. Dnes i v jeho době to byl ten nejlepší inovativní výzkum a rozvoj. Nedávná zjištění jeho jedinečný pohled na lidstvo potvrzují. Je to přístup, který nazývám renesančním. Lidské bytosti jsou složité a k tomu, aby systém fungoval, je nutno oslovit každou jednotlivou identifikovatelnou složku a zaujmout ji. Právě tak, jako je naše tělo se skupením vzájemně se ovlivňujících fungujících systémů, tak je i věda úspěchu interaktivní živoucí filozofií. Přesto je dnes dr. Hill jediným autorem knih motivujících k úspěchu, který přináší systém pro dosažení individuálního úspěchu. Člověk musí uznat existenci tohoto systému, studovat jej a pak použít, aby naplnil svůj nejvyšší potenciál. Podobně jako při vaření podle receptů z kuchařky, člověk musí použít mnoho propojených dovedností, aby při všech chodech předložil báječná labužnická jídla, která budou všichni obdivovat. Postupně můžete připravit pouze vynikající salát nebo dezert. Ale máte-li cíl a plán, jak toho chcete dosáhnout u všech chodů, bude výsledek výživný a také chutný. Totéž platí také pro vědu úspěchu. Nespokojte se pouze s nějakou náhražkou. Pusťte se do hlavního chodu a tak budete jednou provždy naprosto uspokojeni. Důležité atributy osobní iniciativy Doktor Napoleon Hill. Na prvním místě na seznamu kvalit, které musí mít úspěšná vůdčí osobnost, je osobní iniciativa. Tyto kvality jsou. Osobní iniciativa. Přijetí jasného a pevného záměru. Motiv inspirující neustále jednat, aby bylo dosaženo jasného a pevného záměru. Spojení s vynikajícími, bystrými mozky, pomocí kterých můžete získat sílu dosáhnout svého pevného záměru. Spoléhání na sebe sama úměrně k rozsahu a předmětu vašeho pevného záměru. Sebekázeň dostačující zajistit ovládání hlavy a srdce a udržet vaše motivy, dokud je neuskutečníte. Vytrvalost založená na vůli zvítězit. Dobře vyvinutá představivost, ovládaná a směrovaná. Návyk rozhodovat autoritativně a pohotově. Návyk zakládat názory na známých skutečnostech místo toho, abyste se spoléhali na dohady. Návyk udělat něco víc, než se vyžaduje. Schopnost umět vyvolat nadšení a mít je pod kontrolou. Dobře rozvinutý smysl pro detaily. Schopnost přijímat kritiku bez rozmrzelosti. Znalost deseti základních motivů, které inspirují jakékoliv jednání člověka. Stále udržování pozitivního mentálního postoje. Schopnost věnovat v jednom okamžiku plnou pozornost jednomu úkolu. Ochota přijímat plnou zodpovědnost za chyby podřízených. Návyk uznávat zásluhy a schopnosti ostatních. Zásada přejímat plnou zodpovědnost za jakékoliv práce nebo úkoly, kterých se ujmete. Schopnost věřit a s vírou jednat. Trpělivost s podřízenými a partnery. Návyk dotáhnout dokonce jakýkoliv úkol, do kterého se pustíte. Požadavek klást důraz na pečlivost místo na rychlost. Spolehlivost. Jediný požadavek kladený na lídra, který je možno vyjádřit jedním slovem. Tím ale není tato vlastnost pro úspěch nějak méně důležitá. Ještě existují další méně důležité kvality, které může vůdčí úloha vyžadovat v mnoha oblastech lidské snahy. Ale ty, které jsou na tomto seznamu kvalit, musí mít všichni schopní lídři. Porovnejte jakoukoliv úspěšnou vůdčí osobnost se seznamem a pozorujte, kolik těchto rysů používá, ačkoliv je může používat i nevědomky. Třetí kapitola: Zadání na 21 dní. Celá léta se věnuji svému rannímu rituálu pozitivních tvrzení a nezameškal jsem ani den. Povzbuzuji k tomu i své klienty, protože jsem přesvědčen, že bych přispěl k celkovému negativnímu stavu naší společnosti, pokud někdy začnu vynechávat. Je to podobné chování jako u alkoholiků, kteří si myslí, že ten jeden drink si dát mohou. Jim Rohrbach Nemůžete se zbavit chování, které maří vaše vlastní záměry a prudce vás stahuje do hlubin negativismu nebo dokonce deprese? Co kdybyste na 21 dní přijali tuto výzvu, chovali se pozitivně a pocítili lepší pohodu? Zde uvádím několik jednoduchých věcí, které můžete provádět, abyste se připravili na pozitivnější postoj v následujících dnech. Fyzická stránka. Místo toho, abyste jedli nezdravé jídlo, jeste ovoce a zeleninu. Místo toho, abyste vedli sedavý způsob života, denně se 15 minut procházejte. Místo toho, abyste spali příliš dlouho, probouzejte se dříve a meditujte. Mentální stránka. Místo toho, abyste sledovali příliš často televizi, naučte se nějakou novou dovednost. Místo toho, abyste se drželi jen svého názoru, berte v úvahu jiný úhel pohledu. Místo toho, abyste sledovali depresivní novinové zprávy, Přečtěte si nějaké klasické dílo. Emocionální stránka. Místo toho, abyste omezovali osobní kontakty, vyhledávejte nové známé. Místo toho, abyste se zlobili, soustředujte se na klid a mír. Místo toho, abyste dávali přednost samotě, vyhledejte nějakou společnost, komunitu. Společenská stránka. Místo toho, abyste nekomunikovali, více naslouchejte. Místo toho, abyste odmítali pozvánky do společnosti, organizujte setkání. Místo toho, abyste ztráceli přátele, získávejte nové známé. Finanční stránka Místo toho, abyste utráceli peníze, spořte. Místo toho, abyste mrhali finančními prostředky, své peněžní prostředky investujte. Místo toho, abyste ztráceli kontrolu, mějte kontrolu nad dokumenty. Duchovní stránka Místo toho, abyste postrádali vděčnost, všímejte si darů. Místo toho, abyste odmítali se dívat hlouběji, uvažujte o zdroji života. Místo toho, abyste neprováděli rituály, zkoušejte nové přístupy. Možná vidíte, že se jedná o obecné návrhy. Můžete si také povšemnout, že se vztahují na šest aspektů, které mnozí lidé považují za složky toho, kdo jsme a jak definujeme sami sebe. Je to tak schválně, abyste si mohli dodat detaily a posílit změny a úpravy, které jsou pro váš život potřebné. Proč byste si tento seznam nevytiskli a nedodali podrobnosti, které se týkají vás? Zkuste si tento recept na zdravější a šťastnější já na dobu 21 dní. A pak, jestliže jste poctivě nahradili zvyky, které vás stahují do hlubin za ty, které vás v životě mohou vynést rychle nahoru, napište mi na adresu nhf Burduets@ale.edu o tom, jak jste byli úspěšní. Změňte se a ostatní vás budou následovat.